On Petr Fiala mluvil o, že mají s prezidentem různé názory na ekonomiku, na udržitelnost veřejných financí, na valorizaci důchodu. To je to, o čem se dneska budeme bavit spolu. A já jsem si tě pozval, protože ty si to zažil v té své vládě, kdy jste schvalovali celou řadu reform. Je to deja vu. To polánku v batoch se tomu ano. tehdy říkal. Byla to celá řada reform, kterým ty sice neříkáš reformy, ale stalo se to. A teď je vidět, vidíme ty obstrukce ve sněmovně, vidíme, že to jde skutečně stuha a to se bavíme o jedné změně valorizace, tak jak to vnímáš, když to vezmu obecně ze začátku? Je to deja vu, protože my jsme byli svým způsobem v podobné situaci po letech bezprecedentního růstu, který tehdy ta socialistická vláda projedla, to byly 7% růsty, jsme přišli a zdědili jsme připravený rozpočet, této situaci na schodech 230 miliard a chybělo nám 36 miliard na, na fondu dopravní infrastruktury. A vlastně jsme byli v podobné situaci, kdy speciálně před těmi volbami v roce 2006 to, co schvalovala ta sněmovna, byly bezprecedentní změny. Tam se zvyšovaly například rodičovská, myslím, že z, to bylo, myslím, z, z nějakých jako řádově. Jo a nebo schodek důchodového účtu. Byly to velice podobné, možná ne tak vážné, protože tady docház, došlo k souběhu krizí a tahle vláda už reaguje na nějakou situaci, která už byla krizová za covidu a vlastně přicházeli v době, kdy už ta Babišová vláda zažívala nárůst ceny energii a ten inflační tlak. To znamená, my jsme přece jenom ještě šli z toho velkého růstu, přesto jsme okamžitě ještě na konci roku 2006 přepracovali ten rozpočet, a dostali ho pod 200 miliard. Už to bylo při nastavených mandatorních a kvazimandatorních výdajích nesmírně složité. A pak jsme velice rychle, 21. srpna, to znamená od ledna, kdy ta vznikla ta druhá vláda, vlastně se museli do vlády předkládat asi někdy v létě, jsme schválili tento polánku v baťoch, což bylo 74 miliard. Vůbec si nedovolili představit situaci, když padli Lehman Brothers, začala ta docela velká krize, která otřásla finančním světem a těmi ekonomikami. Nedovolili si představit situaci, že bychom to neschválili a byli pod tím tlakem, jako je dneska fialová vláda, která už řeší tento souhrn těch problémů v době, kdy už ta krize dávno probíhá. A měli by teda udělat uh, to samé, nekouskovat to no, Určitě. a schválit to na jiné hromadě? Uh, ano. Uh, Protože my jsme tam měli, to bylo snad 50 novel, neříkám, že všechny se podařily. A bylo nesmírně složité to prosadit už té koalici, která byla podobná byla podobná, nebylo to pět stran, ale byla to docela tehdy rozdělená ODS. Byla to tehdy Kalouskova KDU a Čunkova ČSL. Ta Kalouskova pak odešla do TOP 09, když to zjednoduším a zvulgarizuju. Byli to čtyři lidovečtí eh, ministři nebo tři ministři, jeden vicepremiér z šesti poslanců ve sněmovně. Ty marginální hlasy jsou nejdražší, kteří táhli každý za jiný provaz. To je se složitou situaci a vyjedna to v těch poslaneckých chlubech což byl jako pytel blech při tom, že jsem měl křehkou paritu, a musel každý hlas zoufale zhánět. A měl jsem do toho hovorku v KDU ČSL a tlustého a jeho tlustý gang, který protestoval proti všemu, co, co prostě nebylo stejné jako modrá šance a což v koaliční vládě je nemožné. To znamená, pamatuju si, že jsem tehdy, a udělal jsem to dvakrát za celé tři roky vládnutí, že jsem postavil tu vládu před, a vůbec jako ty poslance v těch třech poslaneckých klubech, před jasnou, jasné dilema. Buď to schválíte, a nebo okamžitě končíme. Udělal jsem to dvakrát. Poprvé to bylo, když jsem spojil hlasování o tom reformním balíku s hlasováním o důvěře vlády a naprosto brutálním způsobem jsem vydíral ty poslance, že ty hypotéky, co mají nabrané, prostě nestačí zaplatit, protože já podám demisi. Že to prostě bude, bude jako pro ně daleko složitější. A Fiala je v podobné situaci, kdy pokud by měl každý, každá dílčí věc, tohle není ani reforma, ani systémová změna. Tohle je parametrická změna, kdy on zatahuje za záchranou brzdu, protože ten důchodový účet už loni byl v propadu 21 miliard a pokud by se schválila ta valorizace v tom rozsahu, jak byla naplánována těch 1770 korun v průměru, tak to je minus 34 dalších miliard a tahle ta změna je jenom minus 15 miliard. A ten důchodový účet už vykazuje delší dobu nějaké deficity a je nemožné vlastně financovat ho jako z běžných výdajů nebo zvyšovat daně kvůli tomu, nebo zvyšovat... Tomu se dostaneme, do tomu se dostaneme. Já se uh, trošku vrátím k té ekonomice. My jsme tu měli i minulý týden debatu na udržitelnost veřejných financí. A někteří ti ekonomové říkají, uh, je vysoká inflace, ta pomáhá. Odkrajovat jakoby z toho dluhu, z toho deficitu. To pomáhá jenom dlužníkům. Je to tak, ale uh, oni říkali, není to ještě žádná katastrofa, není to Řecko. Co si o tom myslíš? Je to skutečně už tak kritické? Souhlasím s tím, že ta situace ještě není fatální, jako byla v Řecku, kdy došlo v podstatě k defoltu té ekonomiky, a kdyby tehdy ty banky, které měly do Řecka, já nevím, holandské, belgické, hlavně německé, a další francouzské, tam měli spoustu peněz, tak v podstatě ty země podrželi a ty dluhy jim v podstatě odpustili. My v té situaci nejsme, nicméně rychlost toho zadlužování, rychlost těch negativních změn, kdy opravdu dneska už máme někde kolem 43% toho státního dluhu HDP, blížíme se prostě k tomu, k té brzdě dluhové, blížíme se, pořád to sice není těch 60%, které povolí masnická kritéria, ale to je jenom umělé číslo, to neznamená vůbec, že bychom se nemohli dostat do, do vlastně státního bankrotu. My máme souběh toho stá, nárůstu státního dluhu, který, za, který už je... Skoro 3 miliard, miliardy, skoro 3 biliony, ne 3 miliardy, 3 biliony korun vzrostlo 429 miliard jenom v loňském roce a jenom za první dva měsíce je to dalších prostě, já nevím, 120, 120, miliard. 120 miliard. To znamená, ta, ta rychlost toho problému, ta nemožnost už financovat i ty důchody vlastně z toho, co vyberu každoročně od těch lidí, přičemž není pravda, že ten problém toho státu je na straně těch příjmů. Vybírá se dokonce víc, než se vybíralo předtím. Přestože lidé přišli o 30% svýho, svých příjmů, jako tou inflací, nebo, nebo o 30% svých úspor už dneska za tu dobu, to znamená, musí si ten stát něco dělat. Žádný, žádný radikální kroky šokový úplně už nejsou možný. Bavíme se už před volbou a jsme spolu mluvili o tom, že jedeme proti zdi a někdo musí na tu zatáčku vybrat. A ta vláda ztratila rok, díky předsednictví, díky tomu, že některé věci mohla udělat včera, myslím tím v loňském roce, to znamená to, že udělá teďka tu změnu v legislativní nouzi a je to v poslední chvíli a je to diskutabilní a je tam z toho hodně nějakých canců kolem toho, to neznamená, že to udělat nemůže, musí to udělat a je to, je to prostě krok, jenom začátek začátku.